Zdarec, já vás vítám u tohohle videa, kde se bude natáčet Car Parking Simulator. Tady, jak můžete vidět, to je už nějaký to auto. Máme jenom 3. Tady tohle, to nahoře úplně, to je základní. S tím já nejezdím, jako občas jako zajezdím, když chci, ale jako ne. Tady je potom druhý, tady je tam trošku víc nahlas. Tady je to trošku vytuněnější, tady to auto už. Ale tohle má strašně dobrý zvuk a to vám dneska ukážu, kolikátkou to maximálně tak vytáhne. Takže si dáme asi město a půjdeme normálně do města a tam vám ukážu, jak se s tady tím autem jezdí. Jako má to docela dost to auto. A za 10 sekund to vytáhne pomalu, já nevím, 100. Tady je zvuk, ale ho ještě ukážu. Jak můžete slyšet, to je prostě zvuk. Tady si zajdeme někam sem. A teď poslouchejte, ještě vám ukážu tady. Tohle je moje postava, jo? Tady tohle. Pardon, mám rýmu docela. Tak nastoupíme a teďka ještě počkejte, ještě musím opravit auto, tak počkejte chviličku. Tak jo lidi, auto mám opravený a my můžeme jet na to, kolik to vytáhne. Jenom tady ještě musím trošku pomalejc, protože tam jsou závody a zatáčka, tak aby se mi to auto nerozbilo. Jak můžete vidět, tady už to je na 130 a to auto má docela jako v sobě dost. Ještě vám potom ukážu, jaký to tam má motor. Tady to už nějak jako parknem. A teďka čekejte, jdeme do lobby, já vám ukážu, kde je, jaký má motor. Tady můžete vidět, jak dojíždí, dáme garáž a car upgrade. Tady dáme tuning a tady můžete vidět žlutý políčko. Tak to zatím je nic moc jako, ale to je motor za 15 000 a tady ještě myslím, že mám ty šedý, prostě víc ty šedý políčka. To mám tady na začátku turbo za 10 000 a tady ten vejfuk, co je. Ten mám taky. Takže udělám takhle. A teďka si vyzkoušíme, jak to jezdí i s tím turbem, i s tím vejfukem. Tak dali jsme si teďka mapu závodní dráhu. Tady jsou v pozadí lidi, jakože lidi. A ukážu vám, jak to jezdí i s tím turbem, i s tím vejfukem. Tady můžete vidět dole ty dva vejfuky. A jdeme na to.
jak se teďka mohli vidět, tak to dělalo i takový zvuk menší, počkat. Jestli ho uslyšíte, tak to je na vás už, jak jste hluchý, nebo já nevím. Ale uděláme jednu věcičku, tak teďka poslouchejte. Teďka jste mohli slyšet ten zvuk. Myslím si, že tohle auto je za mě jako good, ale v budoucnu plánuji mít ještě nějaký pár dalších aut. Takže to vám taky ukážu, jaký budou auta. Tady si zastavíme. A já si myslím, že tohle může být konec videa. Doufám, že jste se aspoň bavili, jo, že je to první video tady z Car Parking. Moje videa z Bravo Stars, takže to je jako docela good. A asi čau.